Jsme tady. Už jsme tady a já se usmívám. Přátelé, hezký podvečer, 17. hodina odbyla. Lampy už většinou svítí, protože je venku tma. Někteří by to přirovnali ještě trošku někam jinam, ale to já nemůžu, protože mám vedle sebe dvě dámy, které za chvíli uvidíte. Jsou to dnešní soutěžící a možná se z nich stanou kamarádky. Kdo ví? Každopádně jsem rád, že se na nás díváte. Doufám, že je vám stejně veselo jako nám tady. A pokud náhodou ten váš den nebyl úplně stav ideál, jak se říká, tak se budu snažit vám tu náladu alespoň malinko zlepšit. Tak ale teď už půjdu k mým dvěma dámám. Je tady Kristýna, je tady Petra. Já vás zdravím, jsem rád, že jste přijeli. Zdaleka, k tomu se za chvíli dostaneme. Tak Kristýna se usmívá. Kristýnko, položím vám jednu takovou jednoduchou otázku. Odkud pocházíte? Ze Znojma. A odkud jste přijela? Z Prahy. Tak. Jezdíte do Znojma ještě vůbec? Už moc ne. Vůbec? Už všechno je to tady jako Praha okolí? Teď už je to doma. Teď už je to doma tady, ze vším všudy. Jo. Vzpomenete si na ten okamžik, kdy jste opouštěla rodné Znojmo? Asi už moc ne, mě byly tři. Jo, takhle, no tak to bych si nepamatoval taky. Já myslel, že jste třeba šla za nějakou láskou, za nějakým chlapem, nebo teda potom v druhém případě třeba za školou, za prací. Ne, takže ne, ve třech letech. Rodiče za to mohli. Jo. Takže tak. Přesto všechno, když se řekne Znojmo, tak se mnohým vybaví samozřejmě jedno místo. Víte jaké? Ne. Ne? Víno. Víno nebo místo, ano, víno, vinohrady, náměstí, rotunda a takovýhle věci všechny spojený se Znojmem. Takže je vidět, že do Znojma už nejezdíte. A když se vás zeptám v Praze, místo, které máte ráda? Asi Troju. Fakt? Trojský zámeček. Trojský zámeček, Bludiště. Byla jste v Bludiště? Ne. Nikdy mezi a do těch zahrad, botanická zahrada a tak. Jasně, tam je to krásný. Zoologická zahrada asi potažmo taky. Taky. No a teď, když vezmu, to jsem si málem nerozuměl, co jsem chtěl říct, teď, když vezmu rodinu, tak koho vyzdvihneme z rodiny? Přítele. Super. Šťastná, spokojená? Jo, určitě. Petro, když vám položím tu stejnou otázku, odkud pocházíte? Pocházím z Prahy. A přijela jste? Z Prahy. Praha Hájet. Takhle to bylo. My jsme akorát říkali, jestli ty háje říkat, protože to je takový dědo háje, ale... Ale jako na baráku je Chodov napsáno. Tak vidíte, tam máte Chodov. Tak Chodov. To je hlavní, to je rozhodující. Maminka tří dětí, jestli si to dobře pamatuju, a tří holčiček. Tři dcery. Tři dcery. Přála jste si někdy kluka nebo ne? Ne. Prostě to teďka musíte říct alibisticky kvůli těm holkám. Že... Podařili se sami dcery. Tak. Já mám taky dvě holčičky a jsem za to vlastně hrozně rád, protože holčičky a versus táta je to hrozně fajn, je to funkční a je to takový pečovatelský byt. My jsou teda dost od sebe. Nejstarší je 22, prostřední je 12 a nejmladší 3,5. Ty jo, teda, tak to máte plný ruce práce. To tak je. To jste si to hezky rozfázovala. Koníčky a zájmy. Je vůbec čas na nějaký koníčky? Je. Co máte ráda? Tak rodina, příroda, cestování. To vás baví všechno. A teď mi řekněte, když máte opravdu čas sama pro sebe, co uděláte? Jdete spát, vezmete knížku, posloucháte muziku? Jdu ven, na procházku, prostě takový klídek. Jasně, jenom relax sama pro sebe. Já vám dneska držím takhle pěsti štěstí, říkávám. Já už to mám z dětství takhle odneseno. Je to pořád jenom hra, o nic nejde, jenom o tu výhru, o dobrý pocit, o zábavu. Když jste vlastně tak nějak kolikrát doma, zasoutěžíte si, jako že si přečtete třeba nějakou otázku a teď si řeknu, odpovím, vím, nevím, nebo když v televizi zahlídnete nějaký soutěžní pořad, zkoušíte to? Jo. Vy taky, Kristýno? Taky. A co, uhodnete nebo neuhodnete? U televize je to vždycky lehčí. No, to je fakt. Jo. Ono se u televize taky líp nadává. Jo, přesně tak. Líp se tam brečí, líp se tam směje, je to taky spontánnější. Jak to máte, Petrovi? Je to stejný? To samý, to je to stejný. Je to stejný. Tak, čeká nás lehká typovačka. Lehká, nevím, jestli lehká, ale mám to takhle napsáno. Pak nás čeká spousta otázek a na závěr nás čeká těžká typovačka. Typovačka znamená, že si vezmete fix, vezmete si tu čtvrtku, kterou máte před sebou a budu chtít napsat. Teď to bude správná odpověď, která se skládá z jednoho čísla, ještě je tam pár písmenek. Ta druhá bude datum.
Takže jdeme na tu první. Jste připravený? Můžem? Jo. Takhle vám taky držím domů pěsti, abyste to zvládli. Ve které disciplíně Emil Zátopek nezískal zlatou olympijskou medaili? Podotýkám, pro milovníky kvízu je to otázka, kterou už jsme tady kdysi měli. A já se ptám teďka na tu disciplínu. Ve které disciplíně Emil Zátopek nezískal zlatou olympijskou medaili? Já vám poradím, že první běh na a teď, protože Emil Zátopek běh, to je jasný. Tak mě zajímají hlavně ta vzdálenost. A tipujeme 5, 4, 3, 2, 1 a jdem na to. Počkáme ještě na Petru a ukážeme na kameru. 1000 metrů, 100 metrů a Kristýno, máte pravdu. Jo, trefila jste to. Běh na 1000 metrů. Takhle, je to nejblíž, jo, protože jinak správně je to 1500 metrů, ale 1000 je nejblíž, takže to se počítá. Vy jste byla hodně vzdálená. Teďka bude typovačka, ke které si neumím moc přiblížit to datum, protože tady byste se měli trefit. A já si myslím, že byť jsme chodili do školy všichni už trošku dřív, takže tento termín si pamatujeme, nebo tento datum. Kdy si připomínáme den upálení mistra Jana Husa? A chci den a měsíc, nechci rok. Já to napíšu v práci, určitě. Musím říct, že ten den je svátek. Tak, ukazujem. 6. července a vy máte 5. července. Cyrila Metoděj je 5. července. No. Jeden ze svátků, ale 6. července je správná. Odpověď 1415. Tak. A teď už jdeme na možnosti ABC. Teď už nepotřebujete fix, ten si můžete zavřít, ať vám nevyschne na poslední dvě otázky, protože tam ho zase budete potřebovat. Milé dámy, odkud kam jel hrdina písničky Ivana Mládka z kratky? Zazní to hned v jejím úvodu a bylo to za A. Z NDR do Československa, nebo za B z Polska do Maďarska, anebo za C z Československa do Polska. Písnička z kratky Ivana Mládka a já se vás ptám, odkud jel hrdina té písničky? Za A z NDR do Československa, za B z Polska do Maďarska, za C z Československa do Polska. Ukazujeme jednu z možností teď. Kristýna říká Ačko, Petra říká Bčko a Bčko je správně z Polska do Maďarska. To byla typovačka, co? To bylo taky jenom tak jako buď anebo zlatá střední cesta. Jsem to na vás viděl. Další. Na které platné české bankovce je portrét osobnosti, která nemá vousy ani licousy? Já tam teda jako nejsem, já jsem vousatej, na bankovce nikdy nebudu. Otázka může mít více správných odpovědí, to je ještě taková vychytávka. A teď je to za A 2000ová bankovka, nebo za B 100 koruna, nebo za C 1000ovka. Na které platné české bankovce je portrét osobnosti, která nemá vousy ani licousy? Otázka může mít více správných odpovědí. Tak, Ačko správně, 2000ovka. Tak, jdete po holkách, jako je to jasný. Bachor, čepec, kniha a. Který z výrazů logicky uzavírá tuto řadu? Je to za A brzlík, za B slez, za C plíčky. Bachor, čepec, kniha a. Bčko je správně, ano, slez. Tak to jste teda dávali ve škole pozor, jako. To je dobrý. To jako máte pamatováka úplně skvělýho. Děda Komárek. Děda Komárek se objevil ve filmu a já se ptám, v jakém filmu se objevila tato postava. Byl to za A Kolia, za B Na samotě u lesa, anebo za C S tebou mě baví svět. A ptám se vás teď. Dámy, holky, takhle se to říká u nás v Brně, no bezvadný, jako Bčko je správně, Na samotě u lesa. To hrozně šikovný, musím říct. A vy jste určitě doma taky šikovní, že jo? Zkuste mi napsat na závěr dnešního kvízu, kolik otázek jste správně zodpověděli. Vůbec se nestyďte, když třeba jich bude málo, nebo naopak se hodně pochvalte s vykřičníkama, když jich bude hodně.
Teďka je tady strašný jméno, nevím, jestli to řeknu správně, ale ptám se vás, v jakém filmu se objevila postava Karel Kopfer-Kingl. Kopfer-Kingl. Je to za A. Léto s kovbojem, za B. Spalovač mrtvol a za C. Postřižiny. Tak teď by mě zajímalo, jestli jste typovali, nebo jestli vidíte sem, co tady mám napsaný. Je to správně, je to Spalovač mrtvol. Rudolf Hrušinský v tom naprosto exceluje. Viděli jste ten film? Ano. Vy taky? To je strašný, že jo? To člověka fakt jako mrazí. Musím říct, že jednou jsem se na něho díval s babičkou mojí a nám zhaslo světlo. A to bylo hrozný. To bylo hrozný. Moje babička strašně křičela tenkrát, že se bála tmy. Ale to je jenom taková vsuvka, kdy jsem byl takhle malinký, nebo ještě možná menší, nevím. Spalovač mrtvol Bčko je správně. Další otázka. Z kterého filmu je tato věta? Pro Krista, ještě tenhle přízrak. James Bond v Tatrách. Je to z filmu za A. Román pro ženy, za B. Z čerty nejsou žerty, a nebo za C. Rebelové. Román pro ženy, z čerty nejsou žerty, nebo Rebelové. Ačko, máte zase pravdu. Ačko, bezvadný, bezvadný, bezvadný. Román pro ženy. Z kterého filmu je tato věta? Já znám široko daleko všechny krávy, ale vás jsem tady ještě neviděl. Je to za A. Zátopek. Za B. Léto s kovbojem. A nebo za C. Šarlatán. No, já si myslím, že Bčko je jasný. Léto s kovbojem. Daniela Kolářová. Jaromír Hanzlík. Úplně excelentní film. Dostáváme se do poloviny. Desátá otázka. Z kterého filmu je tato věta? Děláte machry a hajzly máte na chodbě. Za A. Babí léto. Za B. Paralelní světy. Nebo za C. Dědictví a ne kurva hošinku. Tak. No dobře. Dobře, ano, C je správně. C je správně. Dědictví a ne kurva hošinku. Tak. Kdybyste mi neříkali svoje koníčky a zájmy, tak řeknu, že sedíte pořád u televize, nebo pořád chodíte do kina, nebo prostě máte encyklopedii filmů, seriálu a nevím čeho všeho. A nebo je to prostě tak, jako opravdu tradiční záležitost, tady ty filmy, že to prostě všichni známe. Ale jste dobrý, jako musím zatleskat. Jsme v té pomyslné polovině a teď si řekneme, jak na tom jste. Pomyslná polovina je tady. Teď to řeknu napřed jako u nás z Moravy, brněnský. Holky, jste skvělí. Milé dámy, musím vám pogratulovat, protože, Kristýno, vy máte 9 správných odpovědí, vy, Petro, 8, což je úplně super. Před náma je posledních 10 otázek. Posledních 10, ale je to samozřejmě zase těch 10. Jste připravený? Můžeme na to? Vrhneme se na to? Zase film teda. Z kterého filmu je tato věta? Ten se chechtal jako blázen. Ha, ha, ha. Za A. Kulový blesk. Za B. Hogofogo homolka. Nebo za C. Jako jet. Bčko je správně, milí diváci. Bčko je správně, milá Kristýno a Petro. Tak, ale jdeme teďka trošku cestovat, jo? Otázka zní. Bílá paní je asi nejtypičtějším hradním strašidlem. Kde ovšem straší zelená paní? Musím říct, že jsem to nevěděl, než jsem si to přečet. Za A. Helvštín. Za B. Okoř. Za C. Rožmberg. Kristýna říká Cčko, Petra říká Ačko a Petra má pravdu. Helvštín. Helvštín. To nějak dorovnáváte. Jdeme na další soutěžní otázku. Karlštejn je jedním z nejznámějších českých hradů. Víte, ve kterém roce byla zahájena jeho stavba? Za A. 1345. Za B. 1348. A za C. 1351.
Teď by mě zajímalo, jestli to byla zlatá střední cesta, nebo jestli to víte, ale je to pravda. Je to Bčko 1348. Když nevíš, dej B. Když nevíš, dej B. Já to tady občas taky říkám, ano. Ale ne, vždycky je to teda, Kristýnko, pravda, jako musím říct. Ale tady je to pravda. A navíc, já si myslím, byla jste na Karlštejně? Byla. Byla já to teda vím, no. Vy to víte, vy to fakt víte. No, to je dobrý. Ale já musím říct, že to jsem věděl náhodou taky, ale to je tím, že jsem na Karlštejně byl mnohokrát. Tak, takhle to je. Kdo jmenuje v České republice soudce? Je to za A prezident republiky, za B premiér, za C ministr vnitra. Kdo jmenuje v České republice soudce? Máte pravdu, prezident republiky. Navíc letos se těch soudců obměnilo několik, takže o tom, že Petr Pavel jmenoval několik soudců, že se mu to poměrně daří vlastně na první dobrou. Tak, jdeme do pravěku. Ne, jakože my bychom se tam šli podívat. Mimochodem teda mě fascinuje film Cesta do pravěku, ale o tom to nebude. Byť to bude o Venuši. Kde byla nalezena pravěká soška ženy, takzvané Venuše? Když jsem byl malej, tak jsem si myslel, že je strašně veliká. Vůbec jsem netušil, že je takhle malinkatá, pár centimetrů. Za A u Brna, za B v Dolních Věstonicích nebo za C ve Znojmě? Kristýno, to je pro vás. Holky, dobrý. V Dolních Věstonicích, ano. Tak. Jste neskuteční. Defenestrace je za A protestní shromáždění nespokojených občanů. Tím, prosím vás, nikoho k ničemu nenabádáme. Nebo za B vyhození oknem. Zase nikoho nenabádáme, je to historie, prosím vás, bavíme se o historii. Nebo za C podpisová akce. Co je defenestrace? Kristýna říká C, Petra říká B a Petra má pravdu. Vyhození oknem. Když vezmeme, asi nejvíc je to viditelné ve filmu Jan Hus. Tam se háže na to kopí a vyhazujou je ty radní. 17. otázka je před námi. Kdybych vám řekl, zaspívejte českou hymnu. Zvládli byste to, nechci to po vás, ale zvládli byste to, umíte. A když se hraje česká hymna, tak třeba, já nevím, na Silvestra, nebo když je nějaká významná událost, státní svátek, stalo se vám, že jste ji zpívali nahlas? Stalo. Já musím říct, že třeba listopad 89, to jsme ji znali asi úplně všichni a zpívali jsme ji několikrát. Takže právě naše hymna Slovak české hymně napsal za A František Škroup, za B Josef Kajetán Tyl nebo za C Svatopluk Čech. Slova. Bavíme se o slovech. Kristýna říká A. A Petra říká B. Slova napsal opravdu Josef Kajetán Tyl. Máte pravdu. Tak. Hudební složka je jinde. Kristýno. Osmnáctá otázka, to znamená, že to je ta poslední, kdy budete využívat A, B, C. Samostatná Česká republika, tedy Česko, vznikla 1. ledna 1990 nebo 1. ledna 1991 nebo 1. ledna 1993. A, B, C. 90, 91, 93. Kristýna má pravdu, je to C, 1993. Tak. Dámy, to máme A, B, C. To bylo jako poměrně... teď jako hezký. Já sám jsem zvědavý, až budu vyhlašovat ty výsledky, jak to bude. Já jsem předtím říkala, dělala jsem si legraci trošku z těch filmů, ale mě to malinko jako zajímá. Kristýno, vy filmy, seriály, chodíte do kina, je to u televize, je to proto, že si o tom čtete v časopisech, v bulváru? U televize. Fakt? Je to kulisa, nebo umíte si cíleně sednout, dneska je dobrý film a teďka si sednu a... To ne, to spíš u toho něco dělám a poslouchám to. Jasně, takže když vezmu je... žánr českých filmů, českých podotýkám, jaké žánry se vám líbí nejvíc? Teď myslím, komedie. Komedie, že se u nich člověk uvolní? Taky. A nejoblíbenější film váš? Jako český? Český.
Kameňák. Kameňák. To se nemusím ptát, na který díl, to bude celá série. Asi všechny. A když vezmu zahraniční film, máte nějaký oblíbený? Tam asi moc. Ne, tam je to vždycky takový, jako že co dávají, tak buď je to dobrý, anebo jo. To není dobrý. Vás čeká úplně stejná otázka. Jak je to s těma filmama? Já vím, že už to bylo taková narážka, protože jste říkala, že když máte čas, tak jdete ven, jdete na procházku. Ale starý filmy, Slunce, Seno, S tebou mým baví svět, takový ty, ta klasika. Prostě, a vadí vám, že ho vidíte několikrát, nebo ne, naopak? Na to se dá koukat pořád. Pořád do kolečka, pořád v tom člověk objeví, pak už zná ty hlášky, které tam jsou, už si sám odpoví, čeká na to, až to bude. Slovo kino, když se řekne, chodíte do kina? Občas? Jak se to dělá, když má člověk 3 děti a teď jsou fakt s takovým věkovým rozestupu? Starší už baví něco úplně jiného, tu už teda teďka baví její vlastní život. Tak s tou prostřední, s tou 12-letou chodíme. Uh-huh. A ta malá ještě malá? Ta malá, to ještě malá. Aby to ještě nedala, to ještě nějaký ten rok, aby šla na nějakou pohádku nebo něco podobného. Dobře. Toto máme, jdeme na těžkou typovačku. Budu chtít teďka správnou odpověď, alespoň přibližnou teda, možná vám pomůžu. Chci od vás znát století. V jakém století žil kronikář Kosmas? V jakém století? Nejbližší odpověď, což teda jako... tak, bezvadný. Tak Kristián říká 13, vy 14, no blíže Kristýna, protože je to 12. století. Tak, ale jinak jste dobrý teda, jako obě dvě. Poslední otázka dnešního setkání, poslední otázka dnešního kvízu o našem Česku. Budu po vás chtít jasnou odpověď, protože bych chtěl vědět, které místo je nejvýše položeným českým městem. Nejvýše položeným českým městem je a teď. A má dvě slova v tom názvu. A se sněhem se pořád pojí a pořád to říkáme a tam je to a to a většinou kolona a tak. Dvě slova. Když nevíte, nepište, nemá cenu. Ale dám vám ještě chviličku. Tak. Když vám pomůžu trošku, já vám dám 3 možnosti, chcete. Jedna z nich by to měla být. Tak třeba Kvilda, Hřensko, Boží dar. Ale jak holky jedou teďka. To byla teda jako nápověda, jo? Ale protože se vám to dneska dařilo, tak jsem vám malinko pomohl. Máte to obě dvě správně. Boží dar, je to přesně tak. Tak, tram tarará, za chvíli tu máme výsledky. Mám jednu paní na Facebooku, která si dělá u soutěžících čárečky. Abych se já třeba nespletl. Tak dneska bychom se nikdo nespletli, ani pan režisér, který ten stav sleduje, ani já. A vy budete možná překvapené, protože víte, jak se to říká ve sportu, plichta. Vy máte plichtu. Plichtu a teď dokážete si, Petro, tipnout, kolik máte správných odpovědí? Asi. 15. Kristýno? 13. Ani jedna, nemáte pravdu, ale vy jste blíž, získáváte bod. Ne, je to 16. 16 správných odpovědí máte obě dvě. To znamená, vy se nebudete ani hádat, jako. Vy máte stejnou cenu. Musím říct, že za 16 správných odpovědí získáváte domácí elektroniku. K čemuž já vám teda moc gratuluju. Vy si můžete nezávidět, pogratulovat taky. Ono je to hezký. Takže jestli si podáte dámy ruce, bude to moc fajn. Takhle to má vypadat v životě. Ano, přej a bude ti přáno. Tady v tomto případě je to doslova a do písmene. Já jsem rád, že jste tady s náma byli. Užili jsme si to. Musím říct, že vaše znalosti z oblasti filmu teda jsou excelentní. Přátelé, s vámi už je chvíle loučení. Mě to vždycky mrzí, ale zase na druhé straně musím říct, že když člověk ví, že každý všední den se tady uvidíme v 17 hodin a budeme zase soutěžit, budeme si hrát a budeme zkrátka kvízovat o našem Česku, tak je to vlastně radost. A navíc se na vás těším i v podvečer, a to každý všední den, ale taky o víkendu v 19.20 u Nebezpečných vztahů. Teď už se ale mějte hezky, udělejte to potřebné a nezapomeňte na to, že se na vás zase za chvíli těším. A s vámi se loučím. Petro, moc mě těšilo, mějte se hezky. Kristýno, mějte se moc hezky. Taky. Ať se daří. Pozdravujte, až pojedete do Znojma.